Ahoj, opět se vám hlásí doktor Z s dalším dílem ze hry The Tenants. My musíme si pořídit nový byt. Musíme vybudovat své impérium, máme to za úkol. Zakoupit byt na Ferry Street 123/1, což je zde. Takovýhle malý útulný byteček o ploše pouhých 12 metrů čtverečných. What? Cože? Tam jste takhle prťavý? Škoda, že se můžu podívat teďka jako přímo dovnitř, to je blbý, jako prohlídnout třeba něco. Ale jako jsou tady fotky aspoň. To jsem myslel, že bude větší. No, ono to je poměrně jednoduchý, že jo, to zakoupit, protože ono vás ta hra k tomu navede, dokonce vám umožní si brát i půjčky z banky. A když jste takový jeli to jako já, že si tu půjčku vezmete, a pak si za tu půjčku a za ty peníze, co jste doposud vydělali, koupíte úplně jiný byt, než máte, protože si nevšimnete, že máte úkol, že si máte koupit tenhle byt a ne ten druhý byt, který byl za podobnou cenu. No, tak si tak nějak prodloužíte to hraní ještě o trochu více. No. Takže já mám teďka jako dva byty, že jo? Já mám tady tenhle ten náš původní. Tenhle ten prťavej, tam je zase nový nájemník, ten předchozí, no, řekněme, že nevyhovoval úplně. A pak máme tenhle ten nový byt, který jsem pořídil. Že jo, takže to je tohle sto. A je docela pěkný byt, to se mi jako líbí. To se mi i líbí tenhle byt, jako není špatný. Není úplně blbej, ale co? Já myslím, že je dobrý. No jenže jsem měl koupit úplně jiný byt, že jo, jsem měl koupit tohle sto. Takže budeme muset vydělat peníze. Vydělávat peníze, to je fajn, problém je, že já aktuálně vydělávám $82 za měsíc. Mám sice z nájmu příjmy 5140 a účty platím 2143, takže vydělávám nějaký téměř 3000. Ale téměř ty 30 000 mi bere banka za tu půjčku. Takže jo, 82 peněz měsíčně. Proto musíme brát zakázky. Je tu jedna těžká zakázka. Já jsem o ní uvažoval, že bychom si ji mohli vzít. Je to teda kompletní přestavba a renovace celého bytu. Což je relativně časově náročný a mluví, jaký budou mít požadavky, ale to jako tady mají nějaký typy, že jo, a požadavky jako kompletní přestavbu a tohle z toho, ale jako odměna jenom 4400, tady je o něco lehčí, je to podobný úkol a odměna už je 5700, hele, dáme si tohle z toho. A my budeme dělat vlastně, oni to chtěli přestavit na restauraci, tak to nevím, jako jestli funkčně to nějak bude jako fungovat. Asi vypadá jako, že to funguje, že to je jako opravdu restaurace. Tady je chodba, v druhém patře teda restaurace, ok. To podle Zdeny Polreicha nikdy není dobře mít restauraci v druhém patře. Ale... jo, to bude kuchyň, to budou záchody a... to bude prostor, normálně jídelní. Tady by mohl být nějaký pult a tady by mohly být, co by tady mohlo být, hele, kuchyň, jasně, to všechno musíme dát do kuchyně, tohle musíme všechno dát do jídelny a tady máme koupelna. Dobrá, pojďme začít s tím menším, teda s tou koupelnou, nevím, proč potřebujeme topení na záchodě, nebo jako v koupelně, škoda, že nemůžeme dát topení pod okno, většinou jsou topení pod oknama, že jo, nebo aspoň, co já jsem tak nějak jako zažil. Tak to dáme takhle a budeme udělat tu koupelnu, respektive záchod. Takže záchody tam potřebujeme, hele, stačí, já nevím, máme 14 000 něco, tak tam dáme, počkej, jako záchod, tady je okno, sijáte srandu, ne? Ne, se mi nelíbí, že to není symetrický, ale co se dá dělat? Já můžu udělat takhle rovnou, že já to budu dělat, já to mám rád prostě symetricky, takže uděláme takhle rovnou. A umyvadlo, stačí v obyč umyvadlo, naproti to asi nepůjde, to ta hra nebude mít, to se jí nebude líbit. Ty krása, ok, jestli nám to nevleze. Ty, počkej, no, tak to musíme udělat stejně, to musí jít stejně. A záchodová štětka, tam bude stačit jako takováhle nějaká. Vleze se tam někam, sem by se mohla vlíst, ok, jedna... Druhá, toaletní papír samozřejmě, dáme tam tenhle klasický držák. Jo, bude to sem? To by šlo? Jo, to by šlo.
jestli to tam nebude blokovat ten vstup, že jo, ale nebude, dobrý, to by tam byl vykřičník. A pak tady máme co? Podlahu, jo, vidíte to, dlaždíce chtějí. Hele, pánové a dámy. A žlutou máme tuhle stu, se mi líbíte z nějakého důvodu, tahle, tenhle vzor. A ten dáme tady taky. Počkej, ale ten chce tady jiný asi, ne? Šedá, ok, tady chce šedou. Tak dáme tenhle vzor. Dobrá, tak a tak, dobrá. Hej, záchody máme, je krásný, aby šlo. Lepší to být už asi ne, lepší už to asi nebude. Teď se vrhneme na to, teď se vrhneme na kuchyň. Dobrá, položíme teda podlahu radši poprvé. Já bych normálně, jaký oni tam mají jako méně důležité preferovaný nábytek, důležité je vyžadovaný nábytek, první dojem. Já si úplně nejsem jakoby jistý v tom smyslu, jak to funguje, jak fungují tyhle ty věci typu preferovaný nábytek, vyžadovaný nábytek, jaký je rozdíl mezi vyžadovaným a preferovaným nábytkem. Zaplatit vše. Tato nabídka za chvilku končí. No, my tady máme elitní kontrakt. Ale ten platí jenom 4000, takže to je v pohodě. Já jsem chtěl vzít elitní kontrakt. Prvé do videa. Ale... Taky obyčejný. Ale pak jsem... Pak jsem ho nemohl najít. Pak prostě on se mi tam neukazoval. Tak jsem říkal, tyjo, dlabu na to. Dlabu na to, vezmeme ten nejvýhodnější kontrakt. No, tak jsme vzali ten nejvýhodnější. Jako ideálně chcete do kuchyně něco bílého, že jo, nebo nějaký dlaždice, nebo něco, jako co může být relativně sterilního, že jo, nebo co se dá snadno nějak udržovat asi, nebo jak to říct. Tohle zatím můžeme přesunout asi sem, tyhle věci uvidíme, dáme je pak podle místa. Tři lednice chtějí, tři kuchyňský dřezy a dva sporáky, kuchyňský skříňky, mikrovlnkou, kuchyňskou váhu, nástěnou lampu. Jesus, OK. Hele, uděláme to takhle, kuchyňský lednice, dáme tam za těch 12 ty kuchyňský lednice, má to smysl? Prodám je za 1200, prodám je za 1200, já jenom jestli je prodám za 1200, že jo. Tak a já to udělám tak nějak jako, nevím jestli má smysl dávat všechny k sobě, že jo, to jako asi úplně ne, protože vždycky ta kuchyně rozdělána na nějaký jako stanice, že jo, v každý sekci té kuchyně se dělá něco jiného, nějaký maso, přílohy, dezerty, nebo co já vím, že jo, a ty mrazáky taky v sobě nemají všechno, úplně není narvaný od to, já nevím, ovoce, zeleninu, maso, co já vím, všechno, co tam si tam dají, že jo, ale jsou rozdělený, jeden má maso, jeden má zeleninu, jeden má zase něco jiného a tak dále. A to musí být nějak efektivně u těch stanic jednotlivých, že jo. Oni chtějí tři dřezy, no já zatím to uvidíme možná jako v rámci rozpočtu, jak nám to vyjde. Možná tohle tyhle ty uděláme u sebe, jo. To by šlo. Kolikrát si říkám, jo, už jsem u zdi a nejsem. Tak. Dobrá, se s tím ještě budeme šoupat. A chtějí dva sporáky. A škoda, že ty sporáky tady jako úplně neladěj s tím nábytkem. Oni chtějí jenom tři skříňky, jako my to pak můžeme přestavit v rámci toho, aby to tak nějak bylo, řekněme, aby to tak nějak jako odpovídalo. Tady to přesuneme asi
Dáme jí do rohu tu lednici, asi se není úplně ideální. Tohle dáme sem. Protože ono už těch věcí tady sem zase tolik dávat nebudu. Já jsem si jako představoval, že tady vyplníme celou tu. Ta lednice je tam těžce zabitá, já vím. Tak ji dáme, počkej, zkusíme to dát jinam. Máme nějaký takovej jakože... Takhle to dáme. Rohovej. Tyjo, já nakonec dám normálně... Ty lednice vedle sebe, ne? Tady se mi nechce dávat nic, protože to bude vadit těm dveřím. Posílá peníze za tenhle týden, to je dost, protože jako fakt jsme na tom finančně ne zrovna dobře. Dobrá, to by bylo. Jenže teď mám tady úplně plonkovej tenhle ten. Tenhle sporák. Tak. Hele, já si s tím dál patlat nebudu už. Mikrovlnku tam dáme za 169. To dáme takhle do rohu. Ať tam, jako já ji můžu dát v podstatě takhle šikmo. Tady je super, že to není jenom... Nemůžeme ji dát takhle, vypadá docela dobře. Sice zabírá o něco víc místa, ale to je v pohodě. Kuchyňskou váhu tam dáme. Tu dáme třeba sem takhle. Tak a nástěnou lampu. Jo, můžeme dát jednu. Tady nemůžeme dát druhou. Dobrý, chtějí jenom jednu, tak je to v pohodě. Já jsem tam chtěl dát ještě digestor, oni ji nepotřebujou, ale mně se tam prostě jako líbí. Že to tak nějak dává smysl. Uvidíme, je to optional, je to volitelný, můžem to pak... prodat, ale jo, jako kuchyně tady veprostřed by byl ještě další pracovní, prostě kolem dokola by to bylo celý zastavený, veprostřed by byla pracovní plocha a všechno. Hele, pracujeme jenom s tím, co máme, musíme dělat. Děkuji, protože navíc stejně nejsou peníze. Tak, a jídelna. Nástěná rostlina a obrázek, to tam dáme, to je v pohodě, dlažíce do, ty kráso, ty jsou pěkně hnusný. Tak jako buď to tam můžeme dát dlaždice, které jsou na záchodě, což je blbost, že jo. Nebo tyhle sty, ze kterých akorát všechny bude bolet hlava, a nebo tyhle sty, ze kterých jako rozhodně všechny bude bolet hlava. Ale proč ne, jako, chale, majitelé to chtějí, tak ať si to užijou. Je to strašně drahý, ale tyhle sty dlaždice Rebellion... jsou levnější a upřímně potřebujeme každou korunu teďka, takže soráč. Lokál bude šajze na podlahu. To možná mám začínat s tím důležitějším, že jo? než nechávat to nejdůležitější na závěr. Ale můžeme tady dát takhle jako tohle. To se mi vždycky jako líbilo na restauracích, když mají takhle jako cihlový ty stěny. Teď si samozřejmě jsem si tam vytal. OK, to je výborný, kde je žlutá. Co mi tady chybí je filtrování podle barev, jo, že tady nemáte bokem, když si otevřete stěny, tak tady nemáte jako barvy nebo typy, nebo není tady filtr, i tu hledání, to asi stačí možná. Jo, ale ta podlaha mi tam teda nesedí v tom případě už jako dost těžce. A upřímně jako nevím, co tam dáme. No, tahle je úplně nejlevnější. A já si to necháme, jak to je. Já nevím, je to hnus. Aby se hodilo dřevo nějaký k tomu. Dřevo a cihly, to je taková hezká kombinace. Dobré, to je. Stolky. Já bych tam dal tenhle. Ty jsou hezký, tyhle. Ty. To jsou taky jako otázka, jestli na to budeme mít prachy. A vzhledem k tomu, že máme strašně moc místa, tak můžeme... opravdu pracovat
s prostorem. S tím ovšem, že zase nechci, aby byl ten stůl u záchoda, že jo, to je jako stůl u záchoda, to není úplně nejlepší místo, který chcete. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, vypadá jako, že to je stejná vzdálenost mezi nimi, a tohle mi přijde, že je blíž o něco, nevím. Tak židle, kolik máme peněz? 1800, tyho, zdáme takovou klasiku dřevěnou. Uvidíme, jestli nám na to vystačí. Kolik máme mít židlí? 6? Tak to stačí. Uděláme to takhle. A jakože jen takhle, proč ne? Ať to není všechno úplně stejný. Nástěnná dekorace. Jasně, závěsy. Tenhle super drahý závěs tady zelený. Hodí se tam zelený, se tam nehodí. Černý se hodí vždycky všude. Jako takový hezký detail, že mysleli třeba i na ty závěsy. No, že i taková věc tady jako je. Obraz. Můžeme dát jeden obraz sem, kolik máme peněz. U nich je ještě obrázek. Obrázek. To je tohle. Ale tohle taky obrázek. I tohle je obrázek. Tak dáme, to splyne strašně s tou stěnou. Ne, že by tohle nesplynulo, ale... Kolik ještě máme peněz? Dobrý. Tak. Na stěnou, nebo vázu tady chci dát. Hele, vázy můžeme dát na ty stoly, že jo? Takový malý. Tak, svíčky jsme tam mohli dát, ale to oni nechtějí, tak je to jedno. A nástěnnou rostlinu, to máme tady. Jako, oni toho po nás za stolik nechtějí, ale mně to přijde strašně prázdný, takže to tady uděláme takhle jako jenom lehce, aby se neřeklo. Můžeme sem dát i, ty vole, můžeme se dát i hodiny, aby hosti viděli, kolik je hodin. Což jako zase asi není úplně žádoucí, že jo, spíš chcete, aby nevěděli, kolik je hodin, aby zůstali co nejdýl. Tyjo, jsme tam mohli dát spíš takovou lekytku. No, to je jedno, to nemáme prachy. A jako máme hotovo, no. Já mám hotovo, tady bych dal ještě nějaký ty regály nebo něco, ale nemáme na to peníze. 44 peněz nám zbylo, to je krásný. To znamená, odevzdáme práci. Tam je málo. Já jsem si nevšiml, tam je málo hodnocení, málo dekorace tam je. Bude možná ty baráky se počítají stejně. Tyjo, Digestar se jí nelíbí, no ono, Digestar tam nechtěli ani, takže možná to je právě jako z toho důvodu. To se jim taky nelíbí, do prčic. To jste chtěli, ne, počkej, chtěli jste to, nechtěli jste to. Jestli jim nelíbí to, co nechtěli, do prčic, okej. Okay. Tak ale hodnoty, co jste chtěli. Počkej, tak schválně, jestli bude hodnotit ještě něco dalšího. Ježiš, celkovej. A to se jí líbí, dobrý. Topení přestalo fungovat a já to dost mrznu, nebo asi, co tam píše. Musíš počkat, kámo. Uf, Kitchen Hell jsme dostali achievement a nový věci jsme odemkli. Ulala, reprobedny lehátko, peská židle. Co to je, police, a nový nějaký podlahy a tapety, no co to je. Je krásný, jak jsme na tom. Čtyři hvězdičky celkem. OK, čtyři hvězdičky, vyžadovaný nábytek 3. Počkej. Problémy. Použít levný nábytek, černé záclony, moderní držák toaletního papíru, moderní držák toaletního papíru. Levný nábytek, holy shit, OK. Předmět by mohl být stylovější, židle, OK. Obraz, řeka v zimě, záchod, easy. Takže si stěžuje, že tam prostě je to moc levný, no, ty věci. Tak, vole, mi zbylo 44 peněz, tak jsem zbytečně digestor. Kupoval v digestoře. Jsem si nevšel minule, že mi tady píšou ty vlastně, proč to mám ty tři hvězdičky. To je fajn, že mi říkají vlastně, co tam bylo za problém. Jenom mi přijde, že vlastně já nemám v průběhu té renovace tak nějak jako možnost
odhadnout, jestli to ten problém skutečně udělá nebo ne, ten předmět, že jo. Díky za nic blbče, ježíš, sorry, vlastně kámo, počkej, ty mrzneš. Použít levně aby těch černé záslony, důležitá kategorie. OK. No dobrá, no. Tak to jsme, co chceš, ty vole? Díky za nic blbče. Počkej, ty žiješ kde, tady? Ještě ti to tam blbne, nebo? Asi už dobrý, jo. Se nezblázni, nesivem šálu. Ach jo. Abych tě nevyhodil. Hej, oni zrušili ten obrovský černý čtverec kolem. A okej, nezrušili, dobrý, tak nic. Stejně má furt ručník tam. Se snaží simulovat Sims, ale... Neutrální spokojenost s podmínkami, no, jsme si pokazili. A co tahle... Škoda, že nemůžu na ní kliknout tady rovnou, že musím jít sem. A tady kliknout na ní. Neutrální, okej. Má hlad, potřeba na záchod, tak si zajdi, ne, ty vole, asi. Dobrá, tak to jsme splnili, to je krásný. A jo, já teď už musím našetřit jenom dalších 54 tisíc peněz, abych si, no, asi 50, ani ne, necelých 50 tisíc, abych si koupil tu nemovitost. No, možná víc než 50, protože potřebuju nějaký nábytek do toho taky zařídit, že jo. Posílám peníze za tenhle týden, blbče. OK. No. Musíme brát zakázky, no, musíme brát zakázky, to tady furt zůstávají ty zprávy jako nepřečtený, když si je přečtete, zakázky, tak tohle je příliš těžký, to je zbytečný, ale navíc je to za to 2700, jako odměna 2700 za to, že je kompletní přestavba celého bytu, to je jako ne, to asi ne, kamarádi. Nikoho, aby se zvládl postarat o nájemce, hele, to jsou taky jako jednoduchý úkoly, to postarání se o nájemce, to nejsou, je to otravný, ale je to peníze za nic, protože to můžete nechat běžet v pozadí. A ještě jsem neskoušel teda tohle, hledám, kdo by mi do bytu našel toho nejlepšího nájemce, požaduje rozpočet 850, žádného kriminálníka minulost. Žádná kriminální minulost, ne, hospodyně preferuje někoho 35 a 45 let. Předchozí nájmy alespoň dva. To jsem ještě nedělal, tyjo. To bychom mohli někdy udělat. Dobrá, dobrá. Zakázka na stavbu celého bytu požaduje kompletní přestavbu rozpočet 15 800, ale dostanete za to 3 400, já jsem teďka dostal 5 700, to jsou takový jako bytový zakázky. No helejte se, budeme zaplatit účty, ajajaj. My budeme muset vydělat spoustu peněz, abychom získali nový byt. A čím víc bytů pak máte a nájemníků, tím víc samozřejmě pak získáváte peněz. Jo, tady ta hacienda, ty jo. Wow, 340 tisíc to stojí. 100 metrů čtverečních. Wow, krásný. To jsem myslím, že renovoval už jednou. No nic, halejte se. Pro dnešek to bude všechno. Já vám moc děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali. Co dělá? Je v práci. Tohle video. Pokud se vám líbilo, dejte prosím like. Pokud máte nějakou připomínku, napište ji do komentáře. A já se budu těšit zase někdy na příště. Tak čau.